Laci, ty máš za sebou první koncert, live koncert pro 18 000 lidí a u tu aréně, tak jak jsi se cítil, jaký to pro tebe bylo? Tak já jsem nebyl opravdu vůbec vystresovaný, já jsem išel s tím tam, že si to idem ušiť a bylo to něco perfektné, něco super a rád by som si ten pocit ještě raz opakoval. Bylo to poprvé, co jsi zpíval pro tolik lidí? Tak jednoznačně, keď si dáme dokupy, že súčet 36 000, tak to tiež znie ještě lepšie. A co vůbec budeš dělat s těmi penězi, co jsi dostal od Leoše, už to víš? Tak určitě bude třeba zariadiť byt, takže, lebo že už bývanie sa rieši, takže uvidíme, kam sa veci ďalej pohnú. A bydlet kde? Budeme bývať v Komárne, ale z tej jednej izby, kde sme, tak sa sťahujeme do dvojizbového bytu. Wow, super. A máš už nabídky na další koncerty, na další vystoupení? Tak mám svojich manažerov, ktorí Creative Music House, dovolím si propagovať. A čiže so všetkými ponukami som samozrejme rád a mám ešte okrem toho dosť veľa ponúk, takže hovorím, je to super. Ty si zabudoval písničkou Pošta. Jak dlouho si tuhle tu písničku skládal? 20 minut. Wow, tak to je super. A kolik už máš vůbec ve svém repertoáru písniček? Tak už vo svém repertoáru mám 6 vlastních autorských piesní, takže je to super. A která byla úplně ta první? Pošta. Chystáš nějaký další hit? Máš ještě nějaký eso v rukávu? Tak dneska představím svoju novou pieseň. Dneska to bude premiéra. Nikde nebola zverejňovaná nič. Ako ešte ďalších 4, ale táto je proste top zatiaľ pre mňa, lebo je hraná na inom hudobnom nástroji. Diváci sa presvedčia potom sami, ktorí budú sledovať, alebo si to pozrú z archívu, ale toto je pieseň, ktorá by taktiež dokázala zabodovať a není síce lepšia ako Pošta, ale niečím iná a zaujímavá. A máš nějaký song, který by se nám teď mohl zaspívat kousek, něco prozradit, třeba ne těch písniček, co zazní tady, ale třeba nějakou jinou písničku, co by si rád představil? Tak například mám jednu pieseň 4-ročné obdobia a tam je zase refrén například takýto, že jar, leto, jesen, zimu, už netreba napovedu inú, celý rok čarovně dotvoria, to jsou ty 4-ročné obdobia.